...finálního tréninkového procesu. Naprosto uvolněně mohli čerství mistři nastoupit proti Spartě. Ovšem bez reprezentačního obránce Reného Wolfa, který pikal za 4 žluté karty. Oba rivalové se možná 18. května utkají ještě jednou ve finále domácího poháru. Ostravské bazaly se na utkání se Spartou a následné předávání poháru pro mistra ligy oddělí do slavnostního a Jaromír Nohavica zaspíval společně s 18 tisíci diváky klubovou hymnu. Hráče pak poprvé v historii České ligy přivedli k utkání rozhodčí z Rakouska. Od úvodního hvizdu Fritze Stuchlíka bylo viditelné, o co komu jde. Sparta přijela do Ostravy vyhrát. Po úvodní útočné akci domácích, která skončila v náručí Jaromíra Blaška, zahrozili Spartané. Rezek však ve 12. minutě zamířil mimo tyče Laštůvkovy branky. Podobná rychlá útočná akce, na jejímž počátku stál Karel Poborský, vedla ve 30. minutě k úvodní brance zápasu. Tomáš Jún obešel i Jana Laštůvku a Sparta vedla 1-0. Vyrovnání měl na kopačce o 11 minut později Matušovič. Snášející se balón po Homolově nepřesném odkopu však netrefil z voleje, jak by bylo potřeba. Další dobrou příležitost vyrovnat měla ve 49. minutě dvojice Heinz Matušovič. Marka Heinze však v rozhodující chvíli střelecká muška zradila. O 2 minuty později vedla Sparta 2-0. Radoslav Látal totiž v 16. rukama přistrčil Reska a byla z toho penalta. Tu sice nechal rozhodčí Stuchlík opakovat, ale ani po druhé se Karel Poborský nemýlil. Od 57. minuty hráli Spartané v 10, když po druhé žluté uviděl červenou kartu Kováč. Početní převahu dokázali baníkovci využít v 76. minutě zásluhou Marka Heinze, ale protože poslední šanci utkání Miroslav Matušovič v 82. minutě nevyužil, prohrál Baník se Spartou 1-2. Baník má špatnou jarní bilanci s pražskými týmy. Se všemi třemi hrál doma a získal jediný bod za bezbrankovou remízu se Žižkovem. 17 000 fanoušků na bazalech si ale náladu nenechalo zkazit. Po zápase vypukly v Ostravě oficiální oslavy mistrovského titulu. To byl krásný pocit, ale říkám, trošku je takový zklamání, že jsme ten zápas dneska nezvládli a dneska budou ty oslavy všechno řízené. Polomouci to bylo, že jsme prostě si tu oslavu udělali sami, naplánovali jsme si to sami, takže dneska to bude trošku řízený. Já jsem hrozně rád, že jsme to dokázali, protože ta nadvláda té Sparty byla velká, ale zvládli jsme to a jsme rádi všichni, že jsme mistři. Já si myslím, Baník, ač jako kapitán Sparty, musím říct, že ho má to zaslouženě a já nevím, asi by nebylo správný, kdyby se změnil titul. Škoda, že jsme aspoň nezremizovali, že pro ty fanoušky, že možná by byly lepší oslavy, ale i tak ten titul, já si myslím, že titul je ve správných rukách a plně si je zasloužíme.